Vítejte zpět, mé jméno je Rebel.cz a jak jsem sliboval, dneska si zahrajeme za skauta. Takže mám shortstop, one atomic punch a rap assassin. Potom mám ještě The Bolt Action Blitzer, Spinning of Giving, tohle celé je na Halloween a tohle, jak jsem měl minule, ale předmět. To je docela dobrý. Tak jdem na to, vidíte, tady je third person. Jo, ty vogo, ten to umí. Tak jdem na to. Koukněme se, on se ani nekoukne. Tak kámo. Ahoj, já jsem Bomber a připravil jsem pro vás nové medvídky z příchutí zapísané smetany. A mám tu ještě kamaráda z Neuláka, ale pozor, Pojď se, Rabe. a je tu jen přes zimu. Tady seš. Tak pojď, nebuď sráp. Si změníme vybavení, tak co mám tady. Jo, tak máme tohle. Takže tady mám Soda Popper, potom mám Bidgetku a Rap Assassin. A potom tady mám Neckway Headway, zase to Spirit. A to bude všechno. A chci si dáme tohle. Funkční. Action je vlastně funkční, to snad každý ví. Máme atoma a máme je v kuchyni. To je moje nejoblíbenější jídlo. Ale nejvíc se těším na babičku. Ježiš! Pardon, že já moc nemluvím, ale víte, mně to jinak nejde a asi jste slyšeli televizi. No jo, tady můj brácha se kouká na televizi, tak jdem na to. Ten ho teda dává pěkně. Tak pojď, už se máš na to vysmrstu. What? Už jde. Kolik mu asi zbylo? No, teda dost. Když tak já ze Scouta moc neumím, ale rád se za něj zahraju. A tady je free to play. No schválně, to bude takový blbec. Jako jsou všichni. Tak jdem na to.
Ne, já si dám místo tohohle bonka. Tak. Charge! Shit. Let's quick jump. Oh shit. Čeká tady za rohem. Pojď sem. Srabe, utíkáš z boje. To jako Kea. Taká můj vzor. A Tomas taky. Ježiš. Ty vogo, ten to dal. Já jako na nikoho nenadávám. Já nejsem jako ostatní nubové. Je to moc zaskauta nejde, ale jinak mě to za něj baví, za tu jeho rychlost. Tak pojď. Pojď sem. Pojď sem. Ten třeba dělám vždycky. Spy. Nabiju hyperaktivitu, že potom budu mnohem rychlejší, já to potřebuju. Když tak chci utéct před si sniperem. Sakra, slyším heavy. A pardon, jenom trošku jsem se potřeboval odkašlat. Ježiš, já jsem selek. Já jsem čekal, jestli přijde od tamtuť. No, možná bych si dát. Ne. Dám se obyčejnou. Šlechám to jen, jenom si změníme zbraň. Primární. Ježiš! Ten to umí. Já jsem si myslel, že se odpojí. Tak pojďte, už se na vás těším, jak se smlsnu. Mrtvej. Tak ten víte, většinou zprávy se skrývají tady, protože tady protože tady se hodí, jak jsou ve tmě. No, taky říkám, ale pardon, že mluvím tak potichu, ale já jsem zrovna byl pryč, tak jako mě strašně to baví. Koukejme se. Zase se vrátil. Vrať se. Už čekám, až se na tobě smrsnu. Dobrá vodka. Tak.
Mohu se mu zabít. Tak pojď ven. Tak pojď, neboj se, já ti nic neudělám. Pojď ven. Já ti nic neudělám. To je náhodou ruský server. Hi my friends. I'll kill you. Ty vogo. Ježiši, připojil se smile. Já znám jednoho serveru ze Skialu. No a já jsem bez nábojů. Tak. Smile, kde pak seš? Já bych mu pomohl. Pojď, srabe. Ten stoumí. To mě baví. No tak já za chvilku asi ukončím video. No, nevím, já jsem se zase zapomněl zapnout stopky, ježiš. Je tak štve. Ježiš. On má nejím Blowbird, tak to je hrozný. To mám taky. Lidi, sorry, že já to moc nemluvím, ale jako mě týká docela to je. Docela mě to nudí. To mluvení, spíš já radši hraju. To je debil. Jenom stačí namluvit. Ježiš! Pajdo, dělej chlastaj. Tak. Ne, já nechci uhořit, já nechci, jo dobrý. Stihnu jsem to dřív. Haha. Do farm. Čau, kámo. Ježiši, tady jsou dva. A jeden z nich free to play. Ty free to playové, ale docela umějí hrát většinou za snipery. No tak, ještě kousek, ne! Ach jo, promeškal jsem svou příležitost. Mal jsem ho dávno udělat. What the hell is this? It's the trap. Stick bombs. Komu bych ho udělat už? Chci tě svině. Sorry. Sorry lidi za to, že nadávám. Nevím, to bude kazit o práci ze skauta. Pak až umřu, anebo... Jo. Škoda. No, tak já to ukončím už video. A malej lagy, sorry. Takže buongiorno.